Proč se domníváte, že dojde k nějaký změně demokratickou cestou? V Německu, když ve 30. letech byl hladomor, že jo, tak nastoupil Hitler. V Rusku bolševici prostě splanírovali, tady vlastně po válce taky nastoupil bolševik. Proč by to mělo být prostě demokratickou cestou, proč by neměla být diktatura, to je přesně pravděpodobnější, když je srapa než to věce. Já si myslím, že ano, třeba v Řecku si myslím, že tím výsledkem bude diktatura. Že v momentě, kdy oni nebudou schopni financovat deficit, opustějí eurozónu, opustí Evropskou unii, tak v ten moment ta vláda může přestat vyplácet důchody nebo platy učitelům, může lecos, ale co by měla udržet, jsou platy policajtů a vojáků, ti budou takhle hájit ten parlament, aby nebyl zapálený úplně hnedka. A když to dopadne špatně, tak se tam chopí nějaká rudá garda, dobije ten parlament a bude vládnout. A nebo když to dopadne dobře, tak se tam objeví, myslím pro ně dobře, nebo pro ně lépe, tak se tam objeví v armádě nějaký Pinochet a v oba případy znamená konec demokracie, nebo konec tohoto, co tam nazývají teď demokracie. My ale vedeme politickou stranu svobodní, protože se chceme pokusit o to, abychom demokratickou cestou docílili svobody. Možná se nám to nepovede a bude tady nějaká diktatura, revoluce a omezení svobod. To je možný. Ale tak my se snažíme, aby to tak nebylo. Abychom v první fázi dostali 5% do parlamentu, mohli ovlivnit směřování České republiky. A to, co si myslím, že realisticky hrozí v Řecku, konec demokracie, tak u nás není tak hrozící v současné době. To znamená, to je nějaká spíš politologická úvaha, ale pro nás to nemění za to, že se musíme neustále snažit prosazovat ty naše myšlenky, abychom uspěli a je možný, že to prohraje všichni. Kdyby to nemohlo tu diktaturu v Řecku srovnat Německo s pozice Evropské unie třeba? Kdyby ta diktatura nemohla mít hlavu v Německu, protože by musela mít jako v lokálním státě. Stejně v ten moment tam prostě budete mít jeden atentát za druhým. Kolik bylo hitlerovským německým atentát? To, ale protože v tom Německu, to ty Němci měli víc pod kontrolou. Na každýho viděli, co dělá. Už se vám kontroluje situace v protektorátu tomhle, v protektorátu tamtom. Nejenom, že se vám už kontroluje, to je první faktor. Druhý faktor je, že ty lidi jsou odbojnější. V tom Německu jsou furt Němci, tak jsou loajálnější k tomu Hitlerovi, než u nás. Takže diktaturu vždycky líp držíte na svém vlastním národě, než na cizí. Takže